Euroklíč má za cíl odstraňovat bariéry pro lidi se zdravotním znevýhodněním a funguje ve všech krajích Česka, včetně Olomouckého. Zpřístupňuje toalety, výtahy nebo třeba plošiny na úřadech, nádražích, čerpacích stanicích či v obchodních centrech. Euroklíč vlastně je součástí Eurozámku, což je zvláštní zámek, do kterého pasuje jenom ten euroklíč a my jej přidělujeme lidem, kteří mají průkaz ZTP nebo ZTP nebo ITP, nebo lidé, kteří mají třeba duševní onemocnění, kteří mají nějaké další třeba střevní potíže. Pro ně jsou to jakoby nezbytné podmínky k tomu, aby se mohli vlastně pohybovat po městě nebo aby na té univerzitě mohli důstojně studovat nebo si na úřadě vyřídit, co potřebují a nebyli limitováni tím, že se musí vrátit do svého zázemí. Za dobu fungování projektu bylo distribuováno už 60 tisíc klíčů a po celé České republice je necelých 2200 eurozámků. Vydání klíče je zdarma a zájem je o ně velký. Dneska jsme totiž v situaci, kdy těch euroklíčů je strašně málo, nedostatek. Ten zájem občanů je obrovský. V současné době, kdyby se někdo podíval na naše webové stránky, tak zjistí, že do konce září nejsme schopni už distribuovat euroklíče. Zažádat si o něj mohou i rodiče dětí do 3 let věku. A tam je ta cirkulace rychlá, protože to dítě doroste do věku 3 let a oni nám opravdu, ty maminky, ty klíče vracejí. Takže tam jaksi ten nedostatek není tak akutní, jako u lidí se zdravotním postižením. Pro snazší orientaci, kde místa s euroklíčem najít, mohou jeho držitelé použít mobilní aplikaci Euroklíčenka, kde je uveden kompletní seznam. V Olomouci je takových zázemí pro zdravotně znevýhodněné přes 60. V rámci celého Olomouckého kraje je jich více než 217. Já bych řekl, že velmi dobře funguje spolupráce s Olomouckým krajem. Jednak my tady máme naše pracoviště, nejen poradnu, ale máme tady i profesionální pracoviště. Máme tady velkou poradnu pro lidi se zdravotním postižením a kraj i město je podporují. Olomoucký kraj už asi 6. rokem každý rok kolem zhruba 100 000 korun podpořil tento projekt právě proto, aby se počet těch míst rozšiřoval. To je projekt, který se nevyčerpal, který pokračuje dál, protože stále je ještě hodně těch míst, které pro lidi zpřístupnit potřebujeme právě v těch úplně základních otázkách, jako je hygiena. Aneta Lindovská, Televize Morava.